toho pandu plyšáka chceš? Víc než cokoliv jinýho na světě, Dipré. Ach jo. Kočík je nejlepší! Když vezmu v úvahu foukání větru a hustotu cukrový vaty... Smiř se s tím, Dipré. Bylo ti souzeno zažít na pouti blbej den, tak jako mě byl souzený tučík. Je? Zdá se, že jedna proměna chybí. Co je to proměna? To je ono. Přišel jsem na to, jak schodit láhve, netrefit Wendy a zabránit Robímu, aby Wendy zbalil. Skvělý, jdu znova vyhrát svý hovepře. Ne, nemůžeš odejít, potřebuju tvoji asistenci. Ale co bude s tučíkem? Potrvá to jen pár minut, jdeme. Tak budeš už házet? A raz, a dva, a... A kámo, netrefil jsi. Že ne? Váš vycpaný tvor, neznáme jeho původu. Boží! Tak tady jsi, Wendy. Čau, Robby. Poslyš, už dlouho se chci zeptat... Koukni, co mi vyhrál Dipper. To je toho. Ani není poznat, co je to za zvíře. Nudný. A co mu jde? Zdá se, že jsem na pouti se správným klukem. A máme vítěze! Nemáš zač, brácho. A teď jdu vyhrát vepře. A je tvůj, nikoho jinýho. Dá se ti kiláč. Tvůj a navždy.